Milí žáci Březovského kombinovaného lycea, dneska na téma řešení životní situace, co se týká prospěchu. Máte jednu nebo dvě nedostatečné na konci školního roku? Jestliže jste tedy na konci druhého pololetí neprospěli nejvýše ze dvou povinných předmětů, konáte z těchto předmětů opravnou zkoušku. Pozor, tato zkouška je komisionální a koná se v termínu stanovené ředitelem školy. Takže, vykonala jste opravnou zkoušku úspěšně, pak tedy pokračujete ve studiu dále. Pokud jste nevykonal nebo nevykonala opravnou zkoušku úspěšně, jsou dvě varianty. Pokud jste nevykonal úspěšně opravnou zkoušku nebo jste se ke zkoušce nedostavil, neprospěla jste. Ředitel školy ale může na základě písemné žádosti zletilého žáka nebo písemné žádosti zákonného zástupce nezletilého žáka povolit opakování ročníku. Pokud plníte povinnou školní docházku, pak opakujete ročník vždy, ale v našem případě toto neplatí, protože my máme jenom žáky s ukončenou povinnou školní docházkou. Máte-li potom však splněno povinnou školní docházku, to je většina, všichni jste to nepostoupil nebo nepostoupila jste do vyššího ročníku a nebylo vám povoleno opakování ročníku a přestáváte být žákem školy. Pokud máte více než dvě nedostatečné, zase existují dvě varianty. Pokud máte více jak dvě nedostatečné, nebo jste nevykonala úspěšně opravnou zkoušku, nebo jste se neprospěla jste. A zase ředitel školy může na základě písemné žádosti zletilého žáka nebo zákonného zástupce nezletilého žáka povolit opakování ročníku. Máte-li však splněno povinnou školní docházku a nepostoupil jste do vyššího ročníku a nebylo vám povoleno opakovat ročníku, přestáváte být žákem školy. Tak, to by bylo všechno.